Vážené dámy a pánové, děkuji vám především za pozvání do tohoto váženého shromáždění. Já jsem Ladislav Burgert, pracuji na Ústavu chemie a technologie makronukleárních látek, zaměření textilní chemie a vlákna. Chci připomenout, že toto zaměření nebo tato specializace byla také jednou z prvních, které byly vyučovány, když založili roku 1805 v Praze Vysoké učení technické, tak kromě právě toho skla a metalurgie tam byla také vyučována textilní chemie. Ku podivu přestože tady se zabýváme, nebo svět se zabývá, Evropa se zabývá tou textilní chemií a vlákny už více než 200 let, vlastně se nám nepodařilo nějak solidně vyřešit otázku zvlákňování nejvíce rozšířeného biopolymeru na Zemi, který je celulóza. Vy asi mě namítnete, že tedy dodnes se vyrábějí vlákna z regenerované celulózy, také nazýváme ji syrovouhlíkovým postupem, anebo používáme jako rozpouštědlo N-metylmorpholin N-oxid, ale protože ten druhý postup používají všeobšude asi 2 firmy ve světě, tak se zdá, že to také není to pravé, co bychom měli nějak dále rozvíjet. Či jinak řečeno, zvlákňování celulózy ještě čeká na nějaké elegantní řešení. Vy taky namítnete, jestli se bavlna čemu nějak přepracovávat dřevo nebo celulózu. To pěstování bavlny je v řadě zemí, kde se ta bavlna produkuje, jaksi spojeno s takovými problémy, především znečišťováním toho mála vody, které tam je a které by jinak bylo potřeba obživě obyvatelstva nebo pěstování obilí a jiných plodin. Či ta voda se znečišťuje hnojivy a různými pesticidy, herbicidy, takže můžeme bohužel považovat to pěstování bavlny v mnoha oblastech za zločin proti lidskosti. Proto bychom, abychom si trochu jaksi uklidnili svědomí, rádi, jak si přijali nabídku producenta hyaluronové kyseliny, kterými firma Contipro, dokonce v Pardubickém kraji, to ní Dobrouči, abychom se tedy pokusili zvládnit tento zajímavý jistě biopolymer. Když se na něho podíváme, tak z hlediska makronukleární chemie, a to, co taky dodnes víme nějak o zvládňování, tak vlastně nic nestojí v cestě tento biopolymer zvládňovat, protože se jedná o lineární, nerozvětvený, nezisitněný polymer bez objemných postranních skupin. Či tento předpoklad se nám tak nějak víceméně podařilo naplnit, skutečně to zvládňování bylo, nebo ty pokusy byly jaksi korunovány úspěchem a nakonec se to rozešlo do takových nějak 2 směrů. To znamená, ten jeden směr je vlastně výroba jakéhosi formálně nekonečného vlákna, to znamená charakteru třeba hedvábí, nebo mohli bychom asi spíše říci hrubšího monofilu. Jehož mechanické vlastnosti lze srovnat právě s oním vláknem z regenerované celulózy, to znamená pevnost, to má nějak kolem asi 2 cm na decibex, to je textilácké označování, ale je to v podstatě vlákno, které z hlediska svých mechanických vlastností je schopné nějakého dalšího textilního zpracování, to znamená buď to pletařským nebo tkacelským postupem vyrobit z něho nějakou plošnou textilí. Jinak totiž, to jsem možná měl takhle připomenout, ta kyselina hyaluronová, protože to je produkt našeho vlastního organismu, každý z nás má asi 15 gramů kyseliny hyaluronové v sobě, tak se zdá, že to je tedy látka, která tomu organismu neškodí, samozřejmě nezískává se ani ne z lidských těl, do jejich zbytků, dokonce dneska už většinou ani ne z jiných jaksi živočišných materiálů, jsou pracovány fermentační postupy a ty textilie by měly sloužit tedy za to jako krytí ran, vnitřních i vnějších ran a také jaksi nosič eventuálně nějakých biologicky aktivních látek, které by, řekněme, to hojení ran nějakým způsobem podporovaly. Tady je taková pracovní křivka vláken vyrobených suchomokrým způsobem, to nebudu nějak detailně rozepisovat tady. Je to samozřejmě jeden z těch prvních pokusů, které jaksi vyšly. A jinak také připomínám, že tento způsob, tedy zvlákňování kyseliny hyaluronové, je dneska dále rozpracováván a do nějaké průmyslové výroby zvolna uváděn právě v oné firmě
kolky pro to broučí. Takhle nějak vypadá, řekněme, textilie, kterou jsem utkal na malém dětském výšním stavu. A takhle zase vypadá textilie, nebo lépe řečeno paličkovaná krajka, kterou vyrobila sekretářka konfliktu. Na tom je vidět, že v podstatě je to vlákno, které je možné nějakým způsobem ohýbat, napojovat uzly a podobně. No, ten druhý směr, tady jsme tady dostali nějaký patent na ta hedvábnická vlákna, a ten druhý postup, který se mi dokonce zdá takový nějaký elegantnější a jako i z mnoha hledisek jaksi pohodlnější třeba pro přípravu malých vzorků, ale to neznamená, že by doufám, že překročí jaksi tento způsob vlákňování, jaksi i meze laboratorního prozatím, laboratorní výroby, je tedy krytý rán ze staplových mikrovláken, jak řečeno. Ta vlákna můžeme také připravovat ve formě staplových mikrovláken. Tady pan kolega řekl, že to jsou nanovlákna, no a země při plše drzosti bychom to mohli označit jako nanovlákna, ale my se držíme označení, že jsou to staplová mikrovlákna a výhodou, řekněme, těchto staplových mikrovláken ve vztahu nebo ve srovnání s klasickými nanovlákny je skutečnost, že ty vrstvy mají určitou pevnost, že mohou být samonosné, tak jak se například tady můžete přesvědčit. Čítají by se na halonová, myslím si nějakým dalším přidávkým systémem vláknatých iontů. Kromě té kyseliny halonové jsme také svého času byli vyzváni k tomu, abychom se pokusili do těchto staplových mikrovláken zpracovat zvláštní polysacharid, který se nachází některé podhoubí, je to tzv. Phytosangufanový komplex, o kterém, jak si byli mnozí výzkumníci přesvědčeni, že ještě lépe podporuje hojení ran než ona samotná kyselina hyaluronová, což se nám tedy nějak ta kombinace phytosangufanového komplexu a těch mikrovláken z kyseliny hyaluronové podařilo. Tady vidíte poměr 1:1 těch dvou komponentů z kyseliny hyaluronové a phytosangufanového komplexu 1:1. Dále tady 1:3. Já jsem dokonce příliš nedůvěřoval tomu, že by ještě nějakým způsobem ten phytosangufanový komplex ty rány měl pomáhat hojit, ale kolegové, kteří to teda nějak zkoušejí na zvířátkách, mě potvrdili nebo přesvědčit o opaku. Tady nějaká fotodokumentace hojení rány při kombinaci kyselina hyaluronová phytosangufanový komplex 1:1, 1:3. To jste viděli tam ty kritéria z toho a skutečně bychom asi mohli říci, že nakonec ta rána, že ve srovnání, že po 9. dnu kontrolovala pouze jenom phytosangufanový komplex. Skutečně třeba i poměry 1:1, 1:3 by to skutečně podporovalo tohle rány, což je celkem zajímavý poznatek. Či jak bychom měli pokračovat, zaprvé jenom takový vnitřním přáním nebo určitou snahou, abychom se pokusili určit krystalickou modifikaci onoho hedvábnického typu vláken, že protože ať už máme jakékoliv vlákno přírodní nebo uměle připravené, tak vždycky obsahuje nějaké krystalické oblasti a to se nám bohužel nepodařilo dodnes někoho přesvědčit, aby se díky rentgenové strukturní analýze touto otázkou zabýval. Potom je další věc, který bychom realizovat zařízení pro výrobu oněch staplových mikrovláken a do těchto mikrovláken zabudovávat vhodné biologicky účinné látky, které by tedy měly nějakým způsobem hojení rány, řekněme, podporovat. Takže vám děkuji za pozornost. Tady připomínám, že biopolymery zpracovávali už před mnoha staletími, že to je dívka, která to zpracovávala ve Švýcarsku. Stejně tak dobře bychom mohli tvrdit, že to je dívka někde z Podtokonečí nebo z Moravského Slovenska. Takže vám děkuji. Výborně, takže máme prostor pro diskuzi. Můžete každý změnit, jak rychle se hojí vaše rány, ale zase nám věří, že se budou hojit, začne používat geniální kryty ran. Já se můžu zeptat, děláte jim vlákna s větším průměrem než, jako, já rozumím tomu, že jdete do toho mikrorozměru nebo
No, v milimetrech ne, jsou to řádové zlomky milimetru, je to tak kolem 0,1-0,2 mm. To ono, že silnější, ono by to bylo taky otázka ceny, že jo, protože by ty textily byly příliš hmotné, že jo, celkem zase ceny těch surovin jsou poměrně jaksi značné, takže čím jaksi jemnější vlákno, čím taky ta plošná hmotnost, třeba když se baví toho steplového mikrovlákna, to je plošná hmotnost kolem 15 gramů na metr čtvereční, cigaretový papír má tak asi 16-18 gramů na metr čtvereční, tak to můžete asi porovnat. Či to je taky otázka ceny, pak je to taky otázka jaksi hustoty, protože pro nějaké rytí vnitřních ran, jo, nesmí ty prostory hluché být příliš velké. Jestli mám na mysli třeba nějakou pleteninu nebo tkaninu z těch jaksi monofilů, z těch hedvábnického typu, čili je lepší, když to je v podstatě z toho steplového mikrovlákna, kde vlastně ty otvory, kterým by ta tkáň prorůstala vzájemně, a jinak také řečeno, bohužel srůstala třeba po operačních jaksi stavech, takže má to určitě. Tam kvůli tomu, že dělají se třeba implantáty, jako jsou stenty, z polydioxanu nebo z nějakých jako biodegradabilních materiálů, jestli by třeba ta kyselina hyaluronová nebyla nějakou alternativou, jednak určitě je biokompatibilní, nevím, nakolik je biodegradabilní. Je to naprosto biodegradabilní sloučenina. Potom by to určitě bylo velmi atraktivní. To není vyloučeno, že jo, spíš... Ale tam by byly potřeba vlákna s větším průměrem. Já si myslím, že by to neměl být problém. Sami jsme teda se do těchto velkých průměrů nepouštěli, jako asi z těch důvodů, které jsem tady naznačil. Kdyby byl zájem, není problém si vyrobit i větší průměr. Když se dovolíte nějaký dotaz, jakoby k praktickému použití. Jo? Vy říkáte, že ten materiál, který tu prezentujete, se používá jako pro hojení ran. To znamená, že to není něco, co mě lékař dá, když třeba v rámci nějakého ambulantního ošetření, ale je to spíš jakoby pokrývka rány, která slouží k tomu, aby se ta rána úspěšně zahojila. Jo? Chápu to správně. No tak nějak možno to chápat, ano. Ono to samozřejmě, to, co tady vidíte, je vlastně ta aktivní část toho krytu rány, protože přijde tedy bezprostředně na tu ránu, jak připomínám, vnější nebo vnitřní, a na to ještě potom podle názoru a teorii podle hojení ran ještě přijde řada vrstev, které mají třeba odvádět vlhkost, která se tam tvoří, a dále to jsou různé tady nápady. Ale tohle většinou je teda jaksi otázka skutečně jaksi použití v nemocnicích. Prozatím si jako neuvažuje, že by to byl nějaký takový prostředek, kde by si člověk mohl spouknout lokálně, ale asi ta budoucnost. Takže když třeba odezete svoji autolékárničku v autě, kterou každý musí mít, tak tam ten materiál zatím není. Ne. Tam je nějaký obyčejný fáč, který musí zastavit akutní krvácení, ale... Tam může být jedině, co by tam mohlo být, to je tzv. Iodine, nevím, jestli je volně prodejí, a to je vlastně kombinace, je to vodní roztok, že jo, kyseliny hyaluronové a v podstatě roztoku jodu do hydroxány, tato kombinace, a to také je tady prokázat. To je možná dokonce, že byste si i mohl povědět, ale nevím, jsem si tím tak úplně jist. Jestli dovolíte, měl bych ještě jeden dotaz takový aplikačně zaměřený, protože sedíme v zasedací místnosti Centru transfera technologií. Tak vy jste tam ukazoval, že máte přidělen asi patent světový, což je samozřejmě obrovský úspěch a nezbývá než pogratulovat. Hodláte ho nějak tedy jako rozšířit nebo nějakou exkluzivně jakoby nabídnout teda společnosti Contipro, jo? No ano, on to vlastně majitelem víceméně je tedy v tomto případě Contipro. Aha, dobře. Pořád. Takhle tedy tam stav věcí vypadá, jo. A jestli to třeba od těch byste dalo předpokládá potřebu schválit nějakou organizaci, jste to daleko předtím schválené, bylo to ještě v procesu, nebo bylo to testování? No, myslíte jako léčivý nebo léčivo, ono to naštěstí není vedeno jako lék, že jo? Naštěstí prozatím je to jenom jako nějaký zdravotnický prostředek, kde teda ten svalovací proces je nějaký jednodušší, než by to mělo být označeno jako lék. Já si myslím, že ani ten iodine není jako léčivo, aspoň v Evropě ne, že jo? To je prostě jako nějaký pomocný